Takže dobrý den nebo dobrý večer, podle toho, kdy budete vysílání sledovat. Máme před sebou důležitý termín a to je antikosmicismus, v závorce gnostický dualismus, který patří v terminologii gnosticismu určitě k těm extrémně důležitým, takže já vás poprosím hodně se zaměřte na to, co budu říkat, poslouchejte pořádně. Kdybyste náhodou něčemu nerozuměli, a teď nemyslím kvůli artikulaci a podobně, protože to je samozřejmě můj problém, se kterým já budu vždycky bojovat, ale myslím, že byste nerozuměli opravdu nějakému tomu dalšímu termínu, který použiju, tak se nic nedělej, napište to pod článek, já si na to najdu prostě čas okamžitě odpovědět. Jo, to znamená, je to otevřené. Prosím, já mám jednu nevýhodu. Když znáte ty termíny, tu terminologii, občas zapomenete na to, že tu terminologii neznají ti ostatní, třeba úplně dokonale. Takže musíte se naučit vysvětlovat terminologii, protože jiným způsobem to nejde potom dělat nějaká vysílání. A já věřím, že to smysl má, takže do toho jdeme naplno. Takže antikosmicismus, gnostický dualismus. Tak, jdeme přímo sem. Ústřední myšlenkou, kolem ní se točil celý gnostikismus, byla forma dualismu zvaná antikosmismus nebo antikosmicismus. Od anti proti a kosmos znamená svět. Přesvědčení, že každodenní svět je ze své podstaty zlý a odporuje božství. Božství, jak to výstižně vyjádřil Hans Jonas, nebylo podstatou tohoto světa, ale jeho negací a zrušením. Filipovo evangelium vyjadřuje antikosmicismus gnostiku obzvlášť výstižně a poeticky. Zima je svět, léto je jiné, věčné království. Z hlediska antikosmické perspektivy gnostiků neměla pravá spiritualita nic společného s dosažením harmonie s touto pustinou světa nebo jeho stvořitelem, ale šlo jí o jejich překonání. Gnóze, mystický nadpozemský hled, který se gnostici snažili pěstovat nad vše ostatní, byla považována za nepřirozenou, ba dokonce protipřirozenou. Gnostické nebo přinejmenším protognostické Tomášovo evangelium vkládá Ježíšovi do úst slova. Kdo poznal svět, objevil mršinu. A kdo objevil mršinu, toho není svět hoden. Slovo dualismus může mít řadu různých významů v závislosti na daném náboženství nebo světonázoru. Může se vztahovat k myšlence, že svět je tažen protichůdnými duchovními silami, jako jsou Bůh a ďábel v tom, co dnes považujeme za normální křesťanství, nebo jejich protějšky třeba v zoroastrismu, Ahura Mazda a Angamainu, neboli Ahriman. Může odkazovat na puritánskou černobílou morálku, může odkazovat také na kartéziánský dualismus, rozdělení na mysl a hmotu, nebo může odkazovat na řadu dalších věcí. Antikosmicismus je specifickou formou dualismu a gnostici by nutně nesouhlasili s žádným z těchto jiných typů dualismu. Ústřední mýty gnostiků, jejich verze stvoření a Kristova putování po zemi, byly účinnou artikulací antikosmicismu prostřednictvím živých přídělů, spíše než odtažitým pojmovým jazykem filozofie a teologie. Na počátku byl pouze Bůh Otec, to znamená Spirit, ten dobrý, skutečný Otec Ježíše Krista a jeho neposkvrněná dokonalost. Poté z Boha, ze Spiritu, povstala řada nebeských bytostí a osídlila nebe. Nejmladší z těchto bytostí byla Sofie, moudrost, která upadla v nemilost a nechtěně dala vzniknout Demiurgovi zlovolné znetvořené bytosti, kterou gnostici stotožňovali ve větším počtu svých mýtů s bohem hebrejských písem, to znamená s Jahvem.
Demiurg, Jahve, Jaldabaoth, řemeslník, stvořil hmotný svět, což se ve skutečných božích pánech nikdy nemělo stát. Demiurg stvořil tento hmotný svět spolu s démonickými bytostmi, zvanými archonti, kteří mu pomáhali spravovat jeho vládu. Filipovo evangelium to říká přímo. Padlý stvořitel pak uvěznil jiskry božství z nebe ve hmotě, aby jim mohl vládnout. Těla a mysli tvorů, v níž tyto jiskry existovaly, byly zcela pod nadvládou archontů, což způsobilo, že zneužití démonské posedlosti se stalo jejich východním životním stavem a jejich božská podstata zůstala nepovšimnuta a nevnímána. V ďábelském plánu Demiurga však byla jedna vada. Stále přítomná možnost, že by tyto božské jiskry mohly dosáhnout gnoze, poznání toho, kým a čím skutečně jsou, což by jim umožnilo uniknout z Demiurgova vězení. Proto Bůh poslal nebeskou bytost Krista na zem v těle člověka jménem Ježíš, aby lidem předal gnozi a tím je osvobodil ze světa a navrátil je do nebe, kam patří. Antikosmicismus tak představoval hluboce nihilistický pohled na pozemský život. Gnostici by asi souhlasili s útrpným prohlášením Shakespeareova Macbetha, že život je jen chodící stín, ubojí hráč, který se na jevišti promenáduje a svou hodinou se trápí. A pak už není slyšet. Je to příběh vyprávěný idiotem, plný zvuku a vzteku a nic neznamená. Na rozdíl od mnoha forem spirituality a nihilismu, však antikosmicismus nebyl zavržením spirituality. Naopak byla to motivace ke spiritualitě, a to k její obzvlášť intenzivní formě. Pozoruhodné je, že antikosmicismus také znamenal, že lidé, nebo přinejmenším gnostici sami, jsou nadřazeni vesmíru, jeho stvořiteli a vládcům. V gnostické verzi křesťanství neexistoval prvotní hřích, ale spíše prvotní nevinnost. Adam a Eva nepadli. Padla matka stvořitele a stvořitel byl produktem tohoto pádu. V popisu stvoření v gnostické tajné knize Janově byl Adam inteligentnější než stvořitelé a první vládce. Když si uvědomili, že Adam je osvícený a dokáže myslet jasněji než oni a že je zbaven zla, vzali Adama a uvrhli ho do nejnižší části celé hmotné říče. Po stvoření Evy dal první vládce lidem pít vodu zapomnění, aby nevěděli, odkud přišli. Tak začaly známé lidské potíže. Schopnost transcendence, vzpomínka na vrozenou, nadřazenost vnitří božské částečky nad vesmírem, však zůstala. Jen dřímala a potřebovala nebeského spasitele, který by ji probudil.
antikosmicismus a proto ortodoxní křesťanství. Vzhledem k tomu, že gnostická odruga dualismu implicitně odsuzovala celou lidskou společnost spolu se zbytkem pozemského světa, nemělo by být překvapením, že kromě gnostiků prakticky všichni odsuzovali je a jejich víru na oplátku. A právě antikosmicismus byl typickým aspektem gnosticismu, který kritici gnostiků nejvíce odsuzovali. Jedním z nejhlasitějších odpůrců gnosticismu byl tehdy pohanský platonický filozof Plotinos. Plotinos dal svému dílu proti gnostikům výmluvný alternativní název. Proti těm, kdo tvrdí, že vesmír a jeho stvořitel jsou zlí. Jeho hlavní výtka spočívala v tom, že gnostici podle jeho slov smýšlejí velmi dobře o sobě a velmi špatně o vesmíru, což zbožný na tradici orientovaný římský pohan, jako byl on sám, považoval za nesmírně urážlivé a svatokrádežné. Dokonce i křesťanští souvěrci gnostiků měli tendenci souhlasit, a to navzdory rozdílu mezi jejich světonázorem a Plotinovým. To platilo zejména pro takzvanou protoortodoxní odrůdu raného křesťanství, typ, který se nakonec stal státním náboženstvím Římské říše a dal vzniknout hlavním větvím křesťanství, které od té doby vznikly, především katolicismu, východnímu pravoslaví a protestantismu. Například velmi vlivný protoortodoxní hereziolog, čili lovec herezí Irenej z Lyonu, ve svém díle kritizujícím gnosticismus napsal: říkat, že svět je produktem pádu a nevědomosti, je největší rouhání. Antikosmicismus, zejména učení o zabolném stvořiteli, byl také myšlenkou, kterou Ireneův kolega Justin Učedník vyzběhl jako definitivní, která oddělovala pravé křesťany, jako byl on, od falešných, jako byli gnostici. Přesto sami protoortodoxní křesťané zastávali názory, které hraničily s antikosmitismem, i když v jeho rozředěné verzi. Přestože trvali na tom, že tentýž Bůh stvořil svět i poslal na něj Krista, věřili také, že svět se od svého stvoření strašlivě zkazil. Konec konců, kdyby na světě nebylo nic strašlivě špatného, proč by z něj lidé potřebovali být zachráněni? Zdá se, že tento dualismus Bůh versus svět má svůj původ ve spisech Jana a Pavla, které gnostici proto ortodoxní považovali za svaté písmo. Například v Janově evangelium 17:25 se Ježíš modlí: spravedlivý Otče, svět tě nepoznal, ale já jsem tě poznal. I ti to poznali, že ty jsi mne poslal. Ve stejném evangelium 1.10 je řečeno o Ježíšovi: na světě byl, svět skrze něj povstal, ale svět ho nepoznal. Poté v 1. Janově 5.19 je prohlášení: víme, že jsme Boží děti a že celý svět leží v moci toho zlého. Později v 1. listu Janově 2.15-16 je výzva: nemilujte svět ani věci světa. Láska Otce není v těch, kdo milují svět.
neboť všechno, co je ve světě, žádosti těla, žádosti očí, pýcha i bohatství, nepochází od Otce, ale ze světa. Pavel opakovaně používá gnostický termín archon, a nebo archonti a další příbuzné termíny, jimiž označuje zlověstné bytosti, které řídí svět z části oblohy pod nejvyšším nebem. A ve Filipským 3.20 předtuše jazyka cizosti, který byl tak významný v gnostických spisech, tvrdí o křesťanech, že naše občanství je v nebi, nikoli v nějakém světském národě. Někdo jako Tertulian, další protoortodoxní hereziolog, tedy mohl napsat křesťanům, kterým hrozí mučenická smrt, ať vás ani toto odloučení od světa neznepokojuje, neboť když se zamyslíme nad tím, že svět je ve skutečnosti spíše vězení, uvidíme, že jsme vyšli spíše z vězení, než do něj. Avšak protoortodoxní agnostici se za těmito společnými rysy vydali svým společným teologickým a mytologickým dědictvím velmi odlišným směrem. Gnostici vyostřili převládající křesťanský dualismus Bůh versus svět doplného antikosmicismu, zatímco proto ortodoxní jej oslabili a pokusili se alespoň částečně překlenout propast mezi Bohem a světem. Pro protoortodoxní byl Bůh stvořitelem hmotného světa, Kristus byl vedle plného božství také plně hmotným člověkem a ke spáse dojde spíše tělesným vzkříšením než duchovním osvícením. Hmotný svět byl sice zkažený, ale byl stvořen, aby byl dokonalý a proto v sobě obsahoval schopnost dokonalosti, která se znovu uskuteční, až se Ježíš podruhé vrátí na zem v soudní den. Za konečné, dočasné zlo světa nemohl zlý stvořitel, ale lidský hřích. K pádu nedošlo v nebi před stvořením, k němu došlo prostřednictvím Adama a Evy v zahradě Eden po stvoření. Proto ortodoxní postoj ke světu byl značně ambivalentní, i když někdy vydávali prohlášení, která byla do značné míry v souladu s antikosmickým postojem k gnostiku, mohli mít víceméně obojí. Podle toho, kterým způsob se jim v dané situaci hodil. To, co vytýkali gnostické teologii, spočívalo v tom, že byla systematičnější, rozhodnější a extrémnější, pokud jde o určité tendence, které byly oběma skupinám společné, a přitom vylučovala jiné tendence v raném křesťanství, které byly protoortodoxním drahé. Závěr. Znamenal však antikosmitismus gnostiků, že se s božstvím nemohli setkat nikde jinde než ve vlastním nitru? Byl pro ně okolní svět výhradně překážkou pro zakoušení božského a nikdy ne jeho prostředníkem? Podle jejich vlastních spisů mohl vnější svět příležitostně poskytnout prostředek přístupu k božskému, ale pouze za určitých výjimečných okolností. Petrův list Filipovi poskytuje pravděpodobně nejjasnější příklad. Podle tohoto textu se 12 Kristových apoštolů shromáždilo na Olivové hoře po ukřižování svého vůdce. V obavách, že i je brzy potká podobně hrůzný osud, se modlili ke Kristu, aby je zachránil z rukou nepřátel. Tehdy se objevilo veliké světlo a hora zazářela od vidění toho, který se zjevil. Hlas na ně zavolal a řekl, poslouchejte má slova, která k vám mohu promluvit. Proč mě hledáte? Já jsem Ježíš Kristus, který je s vámi na věky. Kristův hlas, promítající se z dářící hory, jim tak pronesl dlouhou mytologickou řeč, která jim uklidnila srdce. Zjevně se nejednalo o případ, kdy by se příroda nebo svět jako celek projevovali nebo mluvili o božském. Místo toho se jednalo o jednu konkrétní část světa, která projevila božské v jednom konkrétním okamžiku. Před Kristovým zjevením se apoštolům nebylo na Olivové hoře nic božského a poté, co Kristovo zjevení skončilo a světlo, které zory zářilo, pohaslo, stal se opět čistě pozemskou horou, nepochybně zvláštní vzhledem k jejímu významu v raně křesťanských tradicí, ale přesto spíše pozemskou než božskou. Kristus ji jakoby dočasně převzal zvenčí a pak odešel.
stejně jako to udělal s tělem člověka Ježíše. Navíc v antikosmickém kontextu bylo to nejlepší, co mohli ptí rodí živly udělat. Poskytnout pomoc při překonávání světa, jehož byly součástí. V jiném gnostickém textu v Tomášově knize se Tomáš ptá Ježíše na slunce a Ježíš odpovídá: blahoslavený Tomáši, toto viditelné světlo ti jistě zasvítilo ne proto, aby tě tu udrželo, ale abys mohl odejít. Takový byl záměr zjevení vzkříšeného Krista jeho apoštolů přes Olivovou horu. Gnostický výklad Kristova vtělení opět poskytuje paralelu. Kristus na sebe vzal hmotnou podobu nikoli proto, aby hmotu vykoupil, ale aby ji překonal.